portálům www.jakdoškoly.cz a www.jakdoškolky.cz přibyla nově také stránka na síti Facebook. Jmenuje se Školství Prahy 6 a poskytuje diskuzní prostor pro děti, rodiče, učitele a zástupce radnice. Otevřené jsou zde zatím tři diskuzní fóra, konkrétně o zápisech do školek, výuce angličtiny a problematice šikany ve školách. K nahlednutí jsou zde také nové grafické verze portálů a návštěvníci stránek je mohou připomínkovat. Není- vám vzdělávání lhostejné, staňte se fanoušky těchto stránek.